Morning. Come on into my house. I got 5 Dutch guys sleeping in my apartment this morning. All ready for the race. This morning we got a full day. I got several of my friends from Holland who have come down for the annual event of the Prague Half Marathon. So I'm letting them sleep a little bit. They've take this as a holiday and a running event, so that's always quite nice. It was supposed to be quite cold today. It's chilly, but I think yesterday was worse, so that's positive news. Tak dobře, ale pustím. Přijde pouze ve 40% případů. Hlavně, aby jsme to všichni vydrželi tu zimu a to je na tom to nejpodstatnější, si myslím. So I'm gonna have several cups of coffee, take a shower, and slowly get into my routine, do some stretching. We're gonna head down to the race a little bit early to make sure everything's set up. Every child gets, every athlete gets a trophy for this year with the date and nice big one so they can see it. Some of them have bad vision, so it's quite nice to have a good sized trophy that they can really hold and grasp. I don't know what I'm gonna do. I gotta wake up. Let's just drink the coffee first. I did a half marathon last weekend for training, and so I know I can do it. And if I can't do it, Hansa's smile will definitely be able to make me do it.
Scott Keel. I'm an American medical student studying in Prague, Charles University, Third Faculty of Medicine. I was born in a small town called Chase City, Virginia, in the South Side, and then eventually moved to Richmond, the capital of Virginia. When I was little, I always enjoyed healthcare. At 16, in a couple of days, I became the youngest EMT in the state of Virginia. I traveled the world, lived in Thailand for quite a while after the tsunami, and then I ended up coming to Prague, Czech Republic. I was going to make Prague my base, teach English, and I was going to finish up my time here before going back to the States. But during that time, I found out about the medical school here. Prague was an easy, centralized located city with a lot of expats, and it was easy to get a job as an English teacher, and I was escaping, in a way, the States. I realized this was my opportunity, so I took the entry examination here and got the second highest entry examination score, and then from there I've been doing extremely well. I'm on my 6th year studying here. Have 3 more exams left to go before I graduate and become a doctor. It's going to be one of the biggest highlights of my life. Something I've had a dream of since I was a child. And I'm very, very excited, and I'm very, very nervous at the same time. Jmenuji se Honza Holna, narodil jsem se 1. ledna 1992. Narodil jsem se v Praze 8. Mezi mé zájmy patří šachy, sledování sportovních přenosů a jiných. Ta mi většinou pomáhá, jakoby, když jsou úkony, které já nezvládnu, tak mi to pomůže nějak udělat. Protože jsou věci, které nedokážu. Třeba si namazat chleba, to jako nedokážu, protože to je pro mě dost těžký, protože vidím hůř. To není tím, že bych potřeboval brejle, ale že to je v mozku, jakože ty mozkové hemisféry nejsou takový přesný. No. Tak teď přešel na 2. střední školu a tam jsou trošku větší nároky, tak za začátku mu to nešlo a nosil nějaké 5 a teď je to 2. pololetí, tak bych řekl, že jako chytil takový nějak tak druhý dech, ale je to střídavě oblačno, dost nevyrovnaný výsledky, třeba z jednoho předmětu přinese 1 a v zápětí z druhého 5. Držím v náručí. Tady jsme ho měli, tady byl na hypoterapii, sedí na koni, tam je vidět, jak má ty nohy, že má takový slabší, protože nechodil. Asi jsem ještě měl někde, má takový různý.
A když jsme byli u řádových sester v Bílé vodě u Javorníka, Honzik Chodítků, chodil, ještě byl někde snímek. Tady v Unhošti s dědečkem přikládá do kamen, dříví. Potom tady byla jedna z prvních operací, kdy mu rovnali nohy. Musel mít nohy takhle do Ačka, to bylo o Vánocích, kdy ho pustili domů. Operace byla těsně před Vánoci. Přestože to bylo takový náročný, tak si myslím, že to snášel docela dobře, že se tvářil spokojeně, usmíval se, když jako to pro něj asi nemohlo být moc lehký, tady je druhý snímek. During my second year of medical school, I broke my leg, and I had a knee operation here at my medical school. I realized that I can't really do anything. Prague is not accessible for me to be able to attend school. I can't really get to and from places from my apartment, and I was pretty much stuck on my couch. I started to realize that life is not really accessible if you're not able to access stairs or climb stairs, get to the grocery store, to walk around certain places in a wheelchair or with crutches. I met Peter Oliva, first year of medical school. I had a special program for first-year students. It was mainly set up for Czech students, but I went as an English-speaking student. And we started to become friends. One night over beer, I introduced the idea to Peter Oliva about this, and he said, "Sure, Scott, buddy, I would be happy to help you." So he participated in the first race with me, and after the first race, he said, "I want to do more." Půlmaratonu jsem se dostal přes svého učitele na základní škole, který mě učil dějepis, a letos už to poběžím po čtvrté. Ještě než jsem se stačil já zeptat, tak mi řekla, nebojte se, nejde o žádný problém, že byl můj syn vybrán jako účastník toho půlmaratonu a jestli by on s tím souhlasil. Já jsem viděl, že on trošku jako sportovně fanda je, že sledoval kde jaký dění, tak jsem si říkal, že by nebyl proti, tak jsem říkal, že si s ním potřebuju o tom poradit, ale že bych jako nebyl proti. Když za mnou Scott přišel, tak moje první reakce byla, to je skvělý, jako učitel mám povinnost ho podporovat. A v podstatě krok za krokem jsme teda připravovali na ten první maraton. Mně to přišlo jakoby skvělý nápad v tom, jako že se zviditelní, že i prostě normální lidi pochopí, jak to je pro člověka s handicapem těžký. I think Hansa knew what was coming. And he knew that was going to change a lot of people's perspective on disabled people. How are you? Good. Ready? Time for another day.
roce 2001 nás zasáhla povodeň, nebo to bylo 2002 myslím srpen. Vyplavilo nám to byt asi 10 cm nad okna, nad spodní okraj oken, takže veškerý nábytek, co jsme měli, včetně pijána, oblečení, že spousta starých fotografií a veškerých věcí, prostě všechno přišlo vniveč. Pak jsme nějakou dobu teda pobývali u známých a pak nám magistrát hlavního města Prahy 1 nabídl bezbariérový byt a měli jsme dvě varianty, buď tady v Kunraticích, anebo na Černém mostě. No, na Černém mostě tam byl akorát globus a jinak tam nebylo nic a tady byl les a příroda. Tak jsme si řekli, že radši tu přírodu, tak jsme šli sem. Tím, že jsem se dostal sem do Kunratic, tak jsem začal chodit tady do Kunratického kostela a časem prostě jak jsem se tam zmínil, že hraju na varhany, oni tam zrovna shodou okolností nějakého varhaníka na výpomoc schánili, tak jsem tam začal hrát. Tuhletu katastrofu a tu povodeň jsem si s vírou nějak tak ani nespojoval, protože nějak mi podvědomě prostě vyplynulo, že když dojde k nějaký katastrofě nebo k něčemu a postihne to jednu rodinu, tak ta rodina si prostě řekne a proč zrovna já. A když jsem si uvědomil, že byl vyplavený celý Karlín, že byla vyplavená třetina republiky, spousta jako lidí, tak jsem se nemohl klást otázku, proč já a druhý ne. I haven't spoke to my father in quite a while, and he called me up on my birthday, and we had a maybe hour and a half conversation. And it was basically everything he possibly could have said to me that I was spent my whole life trying to get his respect, trying to get his appreciation and understanding that I'm trying my best. He finally came out clean and told me everything, and it was probably one of the happiest days of my life. Followed up 2 days later by one of the saddest days of my life when I got the phone call that said my father had passed away. Definitely brought on changes in my mind and everything. It also changed me in a way that I had spent so much time wanting him to be proud of me that I wasn't following my own dream and passions, which was in healthcare. I was following the passions of being a lawyer. I realized this was my opportunity, that it's not about proving to my father anymore because I have his respect. It's about now proving to myself to follow my own dreams. I decided that I was going to travel the world and open up my mind and my heart and try to find out more about who I am as a person. I know that the more I do successfully in life and the more passion I live with, I know that he's extremely happy. And that I don't need to seek anything else, because now that I'm happy with my own self, then that's really the greatest gift. No, tak dokud byla ještě neživu manželka, tak z domácnost tohle obstarávala ona, k lékaři jsme jezdívali společně, no, pak když už manželka umřela, tak jsem musel všechno obstarávat sám. Rakovina, takže pár měsíců byla v nemocnici, já jsem si pořád ještě připouštěl, že se nějak vylečí, že ještě pár let jako bude s náma, že nám bude pomáhat, no, a pak mi jednou večer zavolali z nemocnice, že už manželka nežije. Tak jsem si uvědomil, že teď jsem prostě na všechno sám, pak byl ten pohřeb, ještě jsem měl možnost jí vidět teda za sklem. Potom tak jsem tam stál a přemýšlel jsem, jako bych jsem cítil její hlas ze záhrobí, seber se, běž domů, máš tam děti, no, tak jsem šel domů k dětem. Vlastně jsme pokračovali bez ní. Bylo hodně těžké. Jsou lidé, kteří si to nedokážou představit.
pro mě byly nejtěžší asi 2 nebo 3 roky po té smrti, protože to měl ještě člověk v živý paměti, no. Jsem ta starší dcera přešla do bytu po babičce na Vinohrady a prostě jako se nějak osamostatnila a mladší dcera ta tady bydlela s náma, pomáhala Honzíkovi, vařila. Manželka se jmenovala Jindříška. A ze začátku to bylo tak, že on byl přes celý týden v internátě, jezdíval domů jenom na ty víkendy. No a teďka jsme akorát sami dva. Snažíme se nějak tak žít. Friend had sent an email, and this was a video about Rick and Dick Hoyt, a father and son duo that has done Ironmans, marathons, half marathons, you name it. This father and son has done it. The son suffers from cerebral palsy and can't control any parts of his body. The first thing I thought about was, wow. This father is doing these most amazing things for his son. I realized that there's not a lot of fathers out there that are capable or there for them to take care of their son or to include them in activities or include them in races. And so I wanted to create something that I, as an able-bodied person in the medical field, to give a child without a father or mother capable of pushing them the experience that Rick and Dick Hoyt get from their long-distance inclusion races. To the Prague International Marathon and put together a PowerPoint presentation and asked them, can we include wheelchair races? They were not open at the beginning, but after a little bit of convincing and a new idea of creating a team of people to surround the buggy or the stroller to protect not only the child, but to protect other runners from getting tripped by the stroller or something like this. We created a team approach. So now it's not just a one-on-one, but friends coming together to become friends with a special athlete and then pushing them together in a team.
Hello, my name is Carlo Capalbo. I am the founder and the active managing director of Prague International Marathon. We were already trying to implement the concept of charity, and immediately I perceived that the project was beautiful, well done, well managed, and above all was a perfect attempt to give opportunity to those kids to participate, to enjoy, to be part of it. Dobrý den, vítejte ve firmě Benecykl. Jmenuji se Lubomír Krejčí. Moje firma se zabývá speciální výrobou, vývojem a produkcí tady těch kočárků, které jsou určeny pro rodiny s malými dětmi, pro trávení volného času. A naše hlavní produkce se dnes orientuje pro rodiny s handicapovanými dětmi, pro které ten kočárek má největší užitek. Někteří mohou se svobodně pohybovat, někteří se svobodně pohybovat nemohou. A ti, co nemohou, mají naopak mnoho co dát těm, co mohou, protože přinášejí pohled na svět z úplně jiného úhlu. Asi ne, já myslím, že tam palec to máš místa. Pustíme tam ještě jednou to naši oblíbenou. Zaspíváme se trochu, ne? Co? Jo. Jsme tam? Super. Dobrý, netlačí tě to tady? To je můj kamarád Hansa. Hansa's our superstar athlete. Je to taky o budování přátelství mezi námi. No, příkladem jsme třeba my dva se Scottem, protože právě charita je to, co nás spojilo a stali se z nás jedni z nejlepších kamarádů. A věřím, že takových přátelství můžeme vybudovat daleko víc a užít si to. One way to break taboos is to
to get experienced with seeing something that you're just not used to. And that's kind of one of the aims of what we try to do here, is to let everybody know that just because you see something that's different doesn't mean that they are different. Myslím, že těch kontaktů s postiženými je víc a víc u nás. Není to už tak, jak to bývalo v té éře komunismu, kdy byli víceméně schováváni tak, aby nebyli vidět tyto lidé příliš. Já si myslím, že v dnešní době asi největší bariérou pro tyto lidi jsou bariéry technické. Nemyslím si, že už by to byly bariéry, že by byly neakceptovaní nebo nějakým způsobem nevnímaní ve společnosti, ale že spíš to je problém třeba nedostatku přístupu do hromadné dopravy nebo i do nemocničních zařízení, prostě tak, aby se mohli dostat tam, kam všude se může dostat člověk zdravý. Well, accessibility should be something that is open to everybody, not just able-bodied. Prague is not an accessible city, but it's hard to mix an accessible city with a historical city. In the future, hopefully, certain things can be done. One thing you'll notice on the maps, they don't even include the handicap accessible locations. Only a portion of these are handicap accessible on the metro, which are the leading veins of the city. So you would think that you should come here and be able to look to see what is handicap accessible, where can I get off, where can I approach the metro, not located here. They're not even included on the key. Občas ty lidi ve veřejných prostředcích se na mě koukali skrz prsty. Lidi to vnímají, ale máme určitý dvě skupiny lidí. Jedni to vnímají pozitivně a druhý negativně, tak asi takhle. No jako ta osobní zkušenost tu je a to je taková, že jednou, když jsem prostě přijel jsem bezbariérovým autobusem, tak prostě a nečekal tu na mě asistent, tak jsem se jakoby vydal od zastávky, co jsem domů a prostě jakoby no, jedna paní, co jsem slušně poprosil, mi jakoby nechtěla pomoct a prostě jsem jakoby si říkal, proč jako slušně poprosím a ono stejně někdy ten člověk zareaguje tak, že mě to až překvapuje. As the old saying goes, actions speak louder than words. So by showing them, bringing them into society more often through handicap accessible places, through strollers, through more of the community coming involved,
and just them being in society more often through inclusion, people's perception changes because they're used to seeing it. So it's just like with anything from multiculturalism to things of this nature that at first you're not used to something that's different, and over time you adapt, and then you become a part of it and you become one, and that's kind of the goal. So. Někteří lidé se na mě budou dívat s takovým úžasem a někteří jakoby kolem mě projdou, pozdraví mě a konec. Ale přál bych si, abych jakoby tu energii svoji dával všem lidem. We have the front wheel would be substituted for a running wheel on race day, but this one is for better mobility around town or shopping. This one's for nature. It has hand adjustments, safety harnesses for the hands and for the legs, and then also this can be adjusted with pillows, but it's quite narrow and secure. The sport is special because you win if you finish. By definition, the marathon is inclusive. Indeed, everybody could enroll in the marathon. Different age, different capabilities, different shape, different background, different religion, different colors. Those kids are, for me, part of the society. They are not out of the society. So they are part of the community, they are part of our society. Z mého pohledu jsou tyhle aktivity naprosto úžasné a unikátní, protože dokáží spojit světy lidí ze dvou břehů jedné řeky, kdy tady spolu nějakým způsobem sdělíme volný čas a občas nám naše fyzické možnosti nedovolí být pospolu. Takže to, že někdo přišel na to, že by bylo dobré vyběhnout na trať jednoho závodu a pokusit se ten závod doběhnout až do cíle a být u toho pospolu, je naprosto úžasná. Líbí se mi, že jsou do toho zapojeni studenti medicíny, kteří vlastně prostřednictvím toho projektu mohou poznat, jak ty děti, jaké mají potřeby, nebo jak žijí a vlastně dát jim něco jiného do života a nějak se s nima podělit o to, co vlastně nemohou dělat. Je to zrnko, tady Scott vlastně zasadil, to si myslím, že je obrovská jeho zásluha, protože on má tu schopnost lidi nadchnout.
It's been really neat to watch a seed that you plant grow and to blossom into something that's quite remarkable and actually affecting people's lives. When I leave the country, I think that the pieces of the puzzle that we've put together will continue to allow this charity to grow, to help more families, to help more athletes participate in these races as we continue to grow from a racing charity to a community-based charity. I know it is a big thing that he's leaving. I try to don't focus on it and just let's enjoy the moments we have together. And we have found some people that will help me once Scott is not here, and we build up something big, and there is no way to lose it. So it's life. Sometimes life is going and flowing, so it's a part of it. Petě, tak už něco napadlo aspoň. Jo, dobře, tak jo, tak co? Milý Scotté, před 4 roky to vlastně začalo a teď na nějakou dobu odcházíš. Děkuji ti moc za to všechno, co jsi pro mě udělal, a vím, že i já jsem k tomu přispěl nějakým svým kusem práce, a jakoby vím, že ta práce byla správná a kvalitní. A vím, že mi to trošku líto, že odcházíš, ale takový je prostě život a věřím, že se uvidíme a že se mi jednou vyplní sen, jakoby se podívat do tvé domoviny. Děkuji ti za všechno. You're welcome, buddy. Děkuji ti za všechno. I do believe is a very beautiful thing, not only for them, for us, for the running world, but indeed for the entire community. My legs were spent. His legs had more energy than my whole entire body. Když jsem udělal vlastně první 3 kroky, když mě postavili, tak jsem pak už věřil, že to dokážu dokončit. His father was standing there waiting at the finish line. Lidi jako když pozbuzovali, tak jsem věděl, že to dokážu. And when everybody started cheering for him, he started to run. And he pulled me across the finish line.
lidi byli takovej, jak se říká hezky česky, hnací motor. This moment was so special not only to me or Hansa or my team, but to everyone else. They saw something that most of them take for granted. That walking is something quite difficult. Some people struggle with this. And there's people like Running With Those That Can't that want to let people know that maybe a disability has you from a visual standpoint, that you're different. But if you get to know a person, you become friends with a person, no one has a disability. We did it! Don't ever give up. Together we can do anything. Člověk, když jsou tyhle půlmaratony a maratony, tak prostě ví, teď to je vrchol nějaký. A jakby člověk to má poznamenaný v kalendáři, jakože jsem poznal nový lidi, poznali jsme se my dva, mimochodem, jestli vzpomínáš. Každý ten kontakt má smysl. Ono se na to musíš podívat takhle, jakoby, že pro mě jsou ty důležitý každý kontakt v životě. It's so easy to sleep in. It's so easy to say no. It's so easy to say, how about tomorrow? By giving yourself to others, you can truly meet a deeper happiness within yourself. The happiness of others is one of the greatest gifts that you can actually do in your life. No jako byl to zvláštní pocit, ale dokázal jsem si v tom, že i já jako handicapovaný člověk si můžu jako splnit takovej sen.